Nazdar lidi, tady Nakaš a vítejte u dalšího dílu ze Subnautiky. No. Blíží se nám jedna velmi nemilá povinnost. A tou jest najít pana Leviatana a říct mu, že se nám nelíbí, jak se s náma prozatím dorozumíval. Respektive v téhle sérii nám asi zatím nic neudělal. Tak proč škádli, že ano, ale slíbil jsem vám, že se o to pokusíme, tak se o to pokusíme. No, pokud jste neviděli minulý díl, kde jsme udělali hodně věcí a potom prozkoumávali tajemnou jeskyni, tak určitě tady nahoře bude odkaz a můžete se podívat. A já už to pro dnešek nebudu zdržovat. Docela mě láká se podívat tady do Aurory. Možná to tak asi udělám, takhle na začátek. abyste to neměli hnedka takhle. Hnedka. Tak. Tady jsem viděl něco zajímavého. Když nevím, jestli to zajímavý bylo. Možná to bylo jenom něco podobného, jako je tohleto. Tak, tady si budu muset dávat pozor na ty robůtky. A ty zvuky se mi taky vyloženě nějak extra nelíbí. Ale... zavřená bedna. Prázdná zavřená bedna. Super. OK, robůtci, tak ty zatím já nechci úplně potkat. Jau, teď na mě spadlo žhavý kapátko. A já osobně si nejsem úplně jistý. OK. Au. A spadnul na mě ten samý cupík. Tak a kudy se ten tudy? Tady, teda. Teda tady, tudy chodí. Tak, tudy asi. OK. Tady je to nějaký tmavý. Maria, tady je to strašidelný. Moment, dá se tady něco skenovat? Halo, máte tady něco na sken? Locked. OK. Je to tady o 100% tmavější, než to tady bylo minule. A tady očividně nic nového nepřibylo. Tady taky ne. A co tady v té místnosti? Nevím, co by tam přibylo, každopádně radši se tam kouknu a tady tohle to nejspíš přibylo. Trubky a všechno možný tady. Tahle chodba je mnohem delší, než jsem... Jo, je to mnohem delší. Mnohem delší. Ježmarja, neplav tady. Tak a... tohle je propracovanější, má to lepší grafiku. Wow. Něco tam bylo, to už jsme si vzali. Tohle je taky pochroumaný, krásně graficky vylepšený, krásný. Tahle to tam nebylo. Tak se na to zajdem podívat. Tak se na to podíváme. Tak a doufám, že na mě zase nespadne nějaký ohnivý čupík. Tak. No já jsem doufal, že to bude něco lepšího teda, než jenom takovýhle ohryzek. OK. Ale aspoň jsme viděli novou podobu tady místnosti s motorama. A... nic nového asi tady už není. Předpokládám, ještě se radši takhle rozhlínu, podívám se. Ale vylezeme nahoru a vrátíme se zpátky. A hned tu budu zpátky. No, takže jož, Maria Banzai! Bylo by docela nepříjemný, kdyby tady teďko na mě tady dole čekal pan Reaper Leviathan. Tady to vypadá taky zajímavé. Každopádně aspoň jsme zjistili to, že Aurora má teďko nový textury, je to tam trošku předělaný.
Takže pracuje se na tom, což je dobrý zjištění. Tak, tohle to mimochodem teďko strčíme do rypáku panu Reaperovi. Tak, wow. Vypadá to zajímavě. Tak, a teď začíná ta děsivá část. Mimochodem, tady ty trosky tady taky nebyly. To je tady všechno nový takhle. Wow. To je nový vesmír, tohle je to pro mě úplně. Haló? Wow. No vida. Aspoň máme co prozkoumávat tady. Je vidět, že autoři hry se opravdu nenudí. Tak a vezmem to tudy. Teda. Tady. Ale, no tak. Tak. Vezmem to tudy a když přitom narazíme na pana Leviatana, tak se zlobit nebudu. Teda. Pokud nás samozřejmě nezabije dost nemilým způsobem. Každopádně zatím ani zmínka o něm. Ani vidu, ani slechu. Teď se nacházíme na druhé části Aurory, kde jsme v podstatě předtím byli jenom jednou, ale to tady, to bylo ještě v té úplně první sérii a to tady bylo jenom taková divná písečná pláž a nic dalšího. Od té doby se tady očividně změnilo docela dost věcí. Tak. A nějaký trosky. Nějaký Metal Salvage. A je tady Stalker. OK. Ale že by tady bylo nějak hodně víc věcí, to se říct nedá. Zase to vypadá taky trošku provizorní. Jsem si jistý, že tady tuhle tu část autoři určitě dodělají časem. Ale prozatím to tady vypadá takhle trošku pustě. Přeci jenom ale bych nerad. Kde může být sakra? Leviatan. Když ho člověk nechce potkat, tak se objeví, ale ve chvíli, kdy ho chce potkat, tak je schovaný. No. Mimochodem, pro ty z vás, který by ještě Leviatana neviděli, no, možná to bude zajímavý zážitek. A pořád ho neslyším. Tady se mimochodem dostáváme pod loď. Wow, tady je motor. Tady další bambuláci tady, ale Creepera nevidím. Už ho vidím, a krucí písek, a doprčic, a ježišmarja. Dobře, co budeme dělat? Dobře, okej. Špatný na tom je, že on je rychlejší než naše. Já to tu dělal. Pojď. My jsme ho odehnali. Dnes budeme večeřet v pekle. Jakož to slavný citát z bitvy o Thermopyl. Super, tuhle bitvu jsme vyhráli. Alespoň prozatím. A co to tady strážil? Doufám, že něco velkého. Doufám, že se nevrátí, protože to by mě docela mrzelo. Každopádně ano, tohle to se ukázalo jako docela účinný obranný způsob proti panu Leviatanovi. A tady máme nějaký čestky, tak se do nich podíváme, když jsme tady. Maria, počkej, trošku se mi klepeš. Tak, když jsme tady, tak nějaký ten Metal Salvage taky bychom mohli pobrat, že ano. A nebudu to riskovat a nebudu se vzdalovat od našeho Seamota.
protože... protože jsem poseroutka. Tak. Limestone, OK, to nic extra není. Signál, počkej, další signál. Co já s těma všema signálama budu dělat? Každopádně je lepší je mít, než nemít. Cave entrance, secret cave. Každý ukazuje na něco jiného, to je super. Aspoň budeme mít co prozkoumávat. A... další čestka tady. Další signál, a tentokrát je to? Další cave entrance. Tak možná, že některý z nich se tady opakujou. No, nevadí. Každopádně... minimálně jedna věc. Počkej, tam nemůžu? OK. Moment, tady je to nějaký špatný. Fajn. A začínáme mít žízeň. Není fajn, ale zatím to vydržím. 19%. Protože přeci jenom tohleto za to stojí. Už jsme našeho Leviatana odehnali. Powercell, Powercell je hustý. To se hodí. Ale ti pryč. Tak, no, šoš. Tak. Jejda. Šoš, jde pryč. Já se sedu zasek. Šup. No, jasně, já vím, že... problém je ten, že mi teďko budeme muset vylézt z tý... já chci domů. Dobře, už to tady asi nebudeme zase tolik riskovat. Nebo jo? Já musím vylézt a doplnit tam ty torpéda ručně. Takové je taková trošku těsivá část tohohle všeho. Šoš. Vlesi do toho, zimota, do prti. Tak. Za zádama ti lítá obrovská obluda a ty si tady to hraješ na levý ruce. Tak. Každopádně, zkusíme minimálně tohle to třeba oskenovat. Oskenovat povídám. Povedám, oskenovat. No nic. Dobře, tak už Maria jsem se tě lek. Foj, rybo jedna. Vošklivá. Fajn, lékárnička, OK, to se hodí. Ježíš Maria, proč mám v ruce? Co? Další signál, OK. Zase se vzdaluji od našeho zímata. Jasný. No stejně bych to už tady asi pomalu zapích, protože začínám mít žízeň. Jak ve hře, tak v reálu. Ne, v reálu zase takovou ne, ale... ale ve hře jo, a to není úplně příjemný. Navíc Leviatan se za chvilku vrátí a nechtěl bych tu vejít, až přijde. Každopádně aspoň máme takovou jistotu, že když budeme mít u sebe torpéda, tak se ho nemusíme bát. Tak. Další čestky. Myslíte si, že v těch čestkách je všude signál? Ježišmarja, já jsem sedělek! On nám odnes loď! Hlubinátore! Šupinátore, hlubinátore! Jasně. Děvče. Ne, že bych tě, no, nechtěl to. Ale mám tady větší problém. Maria, neměli jsme ho dráždit. Já tě feknu. Pomstím hlubinátora. Maria. Dobře, dosti zubožení a... Proč jsem to hodil na zem? Dosti zubožení a velmi žíznivý. Se vracíme pěšky, bohužel, do naší základny. Naše hrátky s Leviatanem nedopadly úplně nejlíp. Ale zase jsme se něco nového naučili, což je docela zajímavý a důležitý. Já vím, že je to špatný. A opravdu hodně doufám, že hlubinátor přežil. Protože pokud ne, tak je to špatný. Tak a hlavně, že jsme přežili my a můžeme si odnést domů úlovky z této výpravy. A
Opravdu doufám, že přežil Hulbinátor, pokud ne, tak bohužel si asi budeme muset udělat novýho. Ale to byl risk, se kterým jsem do toho šel, protože s tím se dalo počítat. OK, tak jo, už se blížíme, tam nám svítí Metal Salvage a základna. Ježmarja. Musím si uklidnit, to bylo dosti nervy drásající. Tak a já se kouknu, podle mě Kyklopa ještě nemůžeme postavit, je to tak? Můžeme? Neříkalo náhodou tady to? 2 ze 3? Tady to? Těžko říct. Každopádně to bychom asi mohli udělat v příštím díle, že bychom se pustili do stavby Kyklopa. A asi si v poskynu udělám dalšího símota, protože i kdyby přežil náš Hulbinátor, což vypadá dosti bledě, tak stejně, ježišmarja, mám zase tu žízeň, co? Stejně druhá ponorka se může vždycky hodit minimálně do toho Kyklopa. Tak, super, tak jo, tohle si tady uložíme a jo. Ježišmarja, to bylo děsivý. No ale jsem docela překvapený, že aspoň já jsem přežil. Se šrámem na duši a se vzpomínkou a slzou v oku na našeho Hulbinátora tady. Ale přežili jsme to. Aspoň jste viděli pana Leviatana. Tož byla věc, kterou jsem v téhle té sérii ještě neukázal, takže jednou mě to čekalo. A aspoň jste ho viděli. Tak. To, že jsme přitom přišli o ponorku. Já to nesmím tolik řešit. Každopádně je to jako kdybych přišel o člena své podvodní rodiny. A to jednoduše není úplně v pořádku. Asi mě chápete. Tak koukneme se sem. Tady se nám odemkly Kyklop upgradey. Ultra Cyclops Reinforcements modul. Ježišmarja, to dostat přes zuby je úplně hrozný úkol. Ultra Cyclops Reinforcements modul. Zkuste si to říct 10x za sebou. No nic. Tady asi nic moc novýho, co tak koukám. A tady asi taky ne. Tohle to už máme. Minimálně ty upgradey z toho by měly přežít. Horší je, že aby jsme je potom dostali, tak si budeme muset pro něj zaplavat zase zpátky. Což asi nebude problém. A já vzhledem k tomu, že tady mám ještě plus minus něco přes 10 minut nahrávacího času, tak bych udělal to, že bych si tady vyházel všechny věci, co nepotřebujeme. Tím myslím titánium. Především. Titánium tady? Ano. Kvarc. A ty ostatní věci. Tady. Já vím, že litium to, ale já mám tam ty věci plný. Tak. Vezmeme si lékárničku navíc. Vezmeme si dvě lékárničky navíc. A vrátíme se tam. Nemáme co ztratit, protože tyhle ty věci by nám teoreticky měly zůstat. A já se pokusím tam doplavat. Pořád svítí, ano. Otázka je, jestli to přežil. A uvidíme se, až tam budu. Tak, já si myslím, že takhle by to nešlo. Takže, vrátil jsem se do naší základny a za prvý se najím a za druhý jsem si udělal jednu věc, která nám v tom hledání trošičku pomůže a kterou jsem vlastně v téhle sérii ještě neukazoval. A to je tenhle ten Seaglide. Já doufám, že nám pomůže docela dost dobře a přitom aspoň budeme mít příležitost si ukázat, co to umí. Pořád tam bliká tahle ta jiskřička naděje, že náš Hulbinátor pořád ještě žije. A já to budu potřebovat tohleto, budu potřebovat tohleto, ale trojku si dám tady na to. A pokusíme se teda.
Krásný. Mimochodem, tohle to nově takhle ukazuje i tenhle ten terén. A umí to i svítit, výborně. Tak a poplaveme teda směrem k tomu, doufám, že tam je. Pokud ještě žije, tak se pokusíme ho co nejrychleji opravit a zmizet. Pokud nežije, tak bohužel budeme muset udělat to, že si vezmeme všechny upgrady a věci, co jsme měli tam. Ježišmarja. Paní tady na mě. Tak a budeme muset rychle odtud odplavat nebo zmizet. Tak držte mi válce. Sám jsem dost zvědavej. A pokud někde ona, pozor, je tady. Uděláme tohle, rychle to opravíme, 14-17, jo, dobrý, hele, je sice silně popraskaný, ale jezdí, to je hlavní, nejsem si jistý, jestli vyšel opravit potom, když by byl zničený úplně, protože v předchozích verzích vím, že to nešlo. Nevím, jak to jde teďko, každopádně našeho hlubinátora, ač v mizerném stavu, máme. Ježišmarja, mě se tak ulevilo. A pokud i vám, tak určitě dejte like. taková ta běžná fráze, pokud ano, dejte like. Každopádně já jsem hrozně rád, že to takhle dopadlo. Že jsme to přežili bez újmy. Teda náš hlubinátor měl dost na mále. Život 12% sám o sobě značí, že moc nechybělo. Tak a já si ho tu teďko takhle krásně opravím. Tak pojď. Máš to popraskaný sklo vidět i zvenku? Jo. Tak teďko uvidíme, jak to krásně zmizí. Doufám, že budu mít dost energie na to. Už to mizí. Už to skoro není vidět. A už to tam v podstatě není. Už vlastně neopravujeme nic. Tak jo, ježišmarja. Takže super. Jo. Tohleto... Wow. Fajn. Tohleto dopadlo naštěstí dobře. Tak, já si myslím, že zase nějakou dobu se mi tam do toho místa úplně nechce. A že teďko pana Leviathana necháme teďko chvilku v klidu odpočívat. Tak jo. No a co mi tady? Já si myslím, že tohle by mohla být takový pěkný závěr dnešního dílu, že jsme zachránili pana Simota, že jsme dneska poškádlili pana Leviathana a že prostě dneska byl akční díl plnej všeho možného. Tak, hlubinátor přežil. Tak, je to Terminátor, hlubinátor. Tak jo, já se tady s váma pro dnešek loučím, pokud se vám dnešní díl líbil, budu hrozně moc rád, když vyjádříte nějakou podporu, ať už lajkem nebo komentářem. A uvidíme se u nějakého z dalších dílů, buď z téhleté série, nebo u nějakého jiného videa na mém kanále, tak si mějte moc pěkně a ahoj. Množství masa v podobě řidiče. Tyhle si teda ne, ale ty jedoucí určitě. Ale zase by nebylo úplně nejlepší jíst jenom maso. Takže zase nějaký ty stromy, bílkoviny, ne bílkoviny, ale ty vlastně zelené rostliny, zelenina a vitamíny v tom obsažené jsou potřeba, takže mil rád.